Rekultivovat uzavřené skládky ukládá městům a obcím zákon, to byl ale problém. Není tajemstvím, že v pokladně Valašsko-Mezříčské radnice už nějakou dobu prosvítá dno. Na rekultivaci zkrátka chyběly peníze. My jsme dlouhou dobu asi ve třech případech usilovali o dotaci jednak z národních i z evropských zdrojů. Při těchto žádostech o dotace ale nebylo město úspěšné a tak se rozhodlo změnit strategii. Zastupitelstvo potvrdilo svým usnesením variantu řešení rekultivace skládky z vlastních zdrojů. V současné době tedy probíhá vyhlášení celého tendru na tuto velikou zakázku. Rozpočtové náklady na rekultivaci jsou stanoveny na 35 milionů korun a budou rozloženy do 3 let. My dnes máme alokováno v našem rozpočtu zhruba asi 13,5 milionu korun a akce by měla být dokončena nejpozději do konce příštího roku. Výsledkem rekultivace by měl být jakýsi kopec osázený keři a stromy, který obalí uložený odpad tak, aby nedocházelo k vymývání škodlivin a aby byl sanován případný výskyt metanu.